OK, takže čau, já jsem Vojta3 a vítám vás u nového videa. Tentokrát to bude video z Minecraftu, ale dneska si zahrajeme takovou zvláštní mapku. Řekl jsem si, že na mém kanále není moc map Minecraftových, který bych hrál a který bych natáčel, takže to chci trochu změnit a tím pádem jsem se rozhodl natočit tady tu mapku. Jmenuje se Edgecraft. Ano, vím, že to už docela dost lidí natáčelo, třeba Vendaly nebo Joe Nemo, ale to vůbec nevadí, my se natočíme taky. Nebo aspoň natočíme jeden díl dneska. Pokud se to bude líbit, bude i další, takže uvidíme. Určitě znáte hru Mirror's Edge a to určitě proto, že jsem ji už i točil. Pár dílů, myslím, že 3-4 díly jsou na mém kanále, takže pokud nějak se podívejte. Ale tady to je napodobně na téhletý hry v Minecraftu. Můžete si všimnout, že tady to není defaultně resource pack, už máme, jinak je to verze 1.7.10 samozřejmě, ale máme resource pack, který je k této mapě, jmenuje se Edgecraft. Všechno budete mít v popisku videa, takže i mapu, i resource pack. Takže pokud si to chcete zahrát, tak si to stáhněte a zahrajte. Teďka se nelekněte, ale tohleto je Minecraft. Ano, musíme říkat, načít to zase čanky tady. Ale tohleto je opravdu Minecraft, já počkám, až se to donačte. To je trochu problém tady u té mapy. Jinak, kdo by nevěděl, o čem je hra Mirror's Edge, tak Mirror's Edge je o parkourování, o skákání, nic víc. Prostě skákáte a tak. Takže o tom je ta mapa. A o tom je vlastně i, nebo o tom je ta hra a o tom je i tady ta mapa. Koukám, tam jsou i nějaký reklamy. Fakt jako vypadá to hodně podobně. Ale opravdu tohle to je Minecraft. Žádný mody, nic takového, ani shader mody. Je to Minecraft pouze s resource packem. Ale já vám musím trošičku ukázat, nebo musím vám určitě ukázat, v čem je to kouzlo. Vypnu si na chvilku resource pack a ukážu vám, jak by to vypadalo bez resource packu. Budete se hodně divit, ale vypadalo by to úplně jinak. Podívejte se, jak by to vypadalo bez resource packu. Opravdu takhle. To je dost hrozný, co? To je prostě barák, tyjo, z redstoneu. Jak vidíte, tady v podstatě třeba ty stonebricky, tak to je v podstatě blok, který je stín. Takže si to zapamatujte, kde jsou stonebricky třeba tady. A za chvíli, teďka se zase přejdeme zpátky do toho Edgecraftu resource packu. A opravdu, ten autor té mapy si s tím dal opravdu velkou práci a to chci prostě jenom pogratulovat, protože neuvěřitelně vidíte, tady je stín a ty stíny jsou udělané přesně tak, aby to vypadalo, že sluníčko svítí od tamtud někud, já nevím odkud, ale ty stíny prostě míří přímo za těma objektama, kde by měly být. Třeba tam vidíte ten barák, tam už je stín a tady svítí sluníčko, takže to je opravdu hustý, ale už do skecání, jdeme se pustit do hraní, tady vylezeme první nahoru a tady je čestka, to víme, to jsem si všimnul už, a je tady Potion of Healing, OK, a Golden Apple, tak to si určitě bude hodit, ježiš ne, dej mi to všechno, tak. Jinak dneska jsem nevěděl moc, co natočit a řekl jsem si, že Edgecraft je dobrá mapka, takže bychom to mohli zkusit. Tady máte dvě možnosti, jak se dostat dolů, buď tady slezete a půjdete okolo toho baráku, ale my jsme civilizovaní lidé a půjdeme po schodech. Proč ne? Proč sakra nemůžeme jít po schodech? No, můžeme jít po schodech, že ano. Takže my půjdeme po schodech samozřejmě. Tak, otevři dveře, můžeme jít ještě níž? No, nevím, ale já bych šel tudy, tady je něco. Kam to sakra vede? Aha, nikam. OK. Who cares. Takže, v Mirror's Edge v podstatě máte za úkol následovat takovýhle červený objekty. Takže musíte nacházet takovýhle červený objekty a u těch prostě vždycky nějaký jump. Ježiš, no, počkat, já se na to najím. Nejdřív se najím. Nevím, jestli to náhodou neohrát na peaceful, ale já doufám, že to prostě přežiju. Hop, dobrý. Možná bych pak chvíli měl někde čekat, že to bude tak. Parkour, já jako nejsem úplně parkourista, jo, ale jak možná víte, tak Mirror's Edge mě strašně bavila ta hra, tak jsem se rozhodl, že si vyzkouším i tady tu Minecraftí mapu a ta se mi teda líbí možná ještě víc než samotná hra, to bylo těsný. Navíc mi to dávalo docela možnost, jak si sám pokecat. Počkej, já tam jenom vyskočím, dobrý. Dobrý, opravdu. OK. Červený. Hledáme červený. Červenou, prosím.
Tady, nikudy, tudy. Tudy. Frame tady spamuje sakra. Na vitrolu skupina. Ach bože, já ten mobil zahodím. Ne, nezahodil jsem mobil, ale vypnul jsem si ho. Takže jsem opravdu chytrý. Chtěl jsem mluvit o vitrolu. Vitrol se opravdu rychle blíží. Oh, luxusní. Taková krásná animačka, nebo animace toho točícího ventilátoru. Vitrol se opravdu kvapem blíží a my všechno dáváme dokupy. Nicméně Vitrol bude teďka mnohem lepší a ještě víc kůlovnější než byl. Takže máte se opravdu na co těšit. Oh, tak to bude jump solid tady to. Wow, jump, fuck. Dobrý, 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 tady vsazem takhle. Takže máte se fakt na co těšit, protože Vitrol bude opravdu mega, mega, bude to opravdu něco. Bude nová mapa, bude jedna osmička, bude to víc cool, protože rozhodli jsme se pro to, aby tam nebyl, to je půl blok, co? To nevyskočím, musím tady. Tak, že tam nebude antikryp, proto si myslím, že je dost rozumný. OK, ale to není úplně hezký. Tak, tak. Je tady takhle ošklivě. Dobře, dobře. Dobře, naposled to zkouším, jinak to střihnu a hop, dobrý, hop, dobrý, to je respekt, co? Řekl jsem to naposled, vyzkouším a jsme tady v nějaký šachtě nebo takovým něčím takovým, klimatizace nebo co to je tady, takový trubky. Duchotechnika, jasně. Buď skočíme tady dolů a nebo půjdeme dál a tady nic není. Takže bych asi skočil dolů, to je asi jediná cesta, možná. OK, jsme někde. Půjdeme tudy. Tak. To je jako fakt. Jo, postříte se, kluci. Bez problému. Wow, ty se to rozdávají mezi sebou, co? Bez vašich smyslů. Tak kdo vyhraje? Počkej, ale jdi dál. Hele, kluci, postříte se. Já na vás čekat. OK, tak už jenom ty zbýváš, jo. A umři. Jinak ano, v Mirror's Edge v podstatě se i dá střílet, nebo určitě jsem dá střílet. Oh, to je to pěkně. Jej. No, nevadí, nebudem krást, nejsme malí děti. Ale v Mirror's Edge můžete i střílet, nebo máte možnost tam mít i zbraně a mlátit takovýhle policajty, který po vás v podstatě jdou. Já se mezi tím najím, dobrý, a běžíme dál po schodech nahoru. Jo, tady už jsem nikdy ani neviděl nic od nikoho, ani nevím, co tady budeme dělat dál, ale jak říká, tam jako jasně přezábradlí, jako pravý parkourista. Dobře, tak no mám to, jasně, už jsem to možná pochopil. Hop, tak, ho, dobrý, hop, OK, to jako fakt parkourista nejsem. Nějaký zkušený parkourista, to opravdu ne. Tady je červený blok, tak jako s ním asi něco bude, ne? A, páčka. Aha, on se vysune. Tak to je hustý. Kudy to jde do bedlema? Kudy? Vidíte někdo červenou? Tamhle červená, OK. Fakt jako napodobení na hry úplně nehorázná a já jsem skočil špatně. Jak to mám jako teďka tam vyskočit? Můžeme to vysvětlit? Jak to mám teďka vyskočit? Můžeme to vysvětlit? Jinak prý, že nemáme... Jo, tady, aha, OK. Nemáme skákat dolů z budov, protože nás to zabije a... poslalo by nás to úplně na začátek, což by úplně super jako nebylo, jo? Takže budu se snažit nespadnout z baráku. Tady jsou dveře červený, výborně. Tak. Jdeme dovnitř, jdeme dál, pokračujeme dál. A zatím jsem to fakt jako luxusně líbí, teda. Jak jsem říkal, pokud budete budete chtít nebo bude se vám to líbit, tak určitě dejte palec nahoru, abych věděl, že máte zájem i o další díl tady z té mapy. A na začátku jsem říkal, že bych trochu chtěl zase na můj kanál, tady máme skočit asi co, přidat nějaký mapy. Ano, když bude nějaká takováhle mapa, která se mi opravdu líbí, tam je, aha, jumble. Jako třeba tady právě tuta mapa, což je Mirror's Edge,
mapa, neboli Edgecraft, nebo jak to tady se to jmenuje, myslím, že Edgecraft, což je fakt hustý a baví mě to zatím teda. Přičám jsem to, wow, ty krásu, jak spadl dolů, co? Wow, tak to bylo hodně, hodně hustý. Hele, zvuky z Minecraftu, wow. Tak, tady nahoru. Výbordelně, výbordelně, tudy, tudy má, ne, tudy ne, dobře, tudy. OK, tudy, op. Jinak popovídáme si spolu? Jo, mohli bysme. Jak se těšíte ze školy? No, já teda určitě ne. Vím, tady tu otázku jako fakt nesnáším. Hele, tady zase bude... Jasně, tady má kde páčka. Čekaj, nemá páčka, co? Tam byla páčka. Hop, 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 hop. Tady byla... Aha, ona je zatím, jasně. Takže fakt nesnáším jako otázku. Těšíte se do školy? Jasně, tu ne. OK. Ale už se to docela dost rychle blíží. Bohužel. Hop, hop. Kudy tudy, sakra? Aha, tudy. Možná. Parkour. Počkej, ne, tam je blok, takže ta páčka musí být někde tady. Ta páčka musí být tady na druhé straně, což je tuto. Tam je páčka? Je tam páčka. Aha, tudy mám, tudy jsem měl, jasně chápu, přes plot, tak a to na plot, nebo přes plot, to je úplně jedno, vlastně není to jedno, protože já musím tam, takže tudy má, OK, to zase to nejde, nebo jde, ale já jsem nešikovný, hop, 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 výborně. Jako, tady ta mapa by se dala komentovat v podstatě jenom jedním slovem, jako že budu furt říkat hop, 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 nebo tak něco. Já bych vlastně nemusel vůbec mluvit. Oh, tady to, no dobře, to je stín, no, tady to není podle mě nejpovedenější, ale nevadí. Jo, aha, jsem se sem. Co děláte srandu? Dobrý, ještě že tak. Oh, holy mother. Oh, dobrý, fuj. To jsem se fakt lek, teďka, že to nedám. Protože bychom fakt museli úplně na začátek, ale tady je červená, hop. Dobře, a třeba zatím to jde, dobrý. Wow, jakože wow, protože ta mapa, podívejte se, tyjo. To je fakt wow, prostě přijdete, wow. Fakt hustý. Jinak taky nová věc, chtěl bych se na kanále víc zaměřit na Minecraft, protože Minecraft je dobrá hra a teďka zase mě začal víc bavit, než dřív. Což je úplně super. Já se strašně moc těším na Vitrol, takže ze začátku můžete čekat raketu videí prostě. Hele, tam jsou nějaký pánové, si povídají. Hustý. Takže ze začátku, až bude Vitrol, tak můžete čekat fakt raketu videí, protože já se neskutečně těším. A bude to fakt bomba, protože budou noví lidi, tady to bude prostě jiný, nová mapa, takže bomba. A já mám asi tu nahoru, co? Jasně. Bude to zase nová série Vitrolu a já se fakt neskutečně na to těším, což bude úplně mega. Takže určitě Vitrol bude, což je taková série, bez který prostě se můj kanál nemůže obejít, což víme všichni, což je taková ta nejhlavnější série na mém kanále, která tady teďka chvilku nebyla a tam je páčka. Takže na Vitrol se můžete těšit, jumpnuto, výborně, takže na Vitrol se těšte všichni, je to povinnost, jo, je to povinnost. Protože bude raketa videí. A bude to v podstatě vlastně hlavní série mého kanálu, takže kdo je ten novej a Vitrol nezná, tak je to server pro Let's Playery. A zase tam budu třeba já. A já jsem samozřejmě ten nejhlavnější, že jo, ale tak třeba tam budu já. Nebo tam bude třeba... Neskočím jasně. Vita tam bude, Simon tam bude, Sparko tam bude, bude tam teďka nově, tam bude i pár lidí, který možná, jo, já jsem spadl dolů, já jsem nešikovnej, znáte, možná neznáte, jak se tam dostanu, au, jasně, tady to chytře udělaný, ok, to je dobrý, to se mi líbí, jinak, až tady teďka najdu teda cestu, kam dál, tam vidím červený dveře, a tady jsem zmáčknul páčku a nic se nestalo, což mě celkem, je to takovým frustrující. Jo, já jsem možná měl udělat takhle, co? Já jsem to trochu ochcel. Jsem tady přeskočil.
OK. No dobře, ukaz. Takže asi tu někam dál, bych si tipnul. No jo, tady je ten červený blok, ale jak se tam dostat? Jak se tam dostat? Hej! Co, chcete nějak nahoru se dostat? Jasně, možná už to chápu. Já jsem tak chytrý. Ach bože, já jsem tak chytrý človíček. Hop, výborně. Výborně. Tak, teďka jsme se dostali jsme se dál, takže můžu začít kecat o další věci. To je to, že bych chtěl točit nový nějaký minihry a teďka zase nevím kam dál. Takže chtěl bych točit občas nějaký ty minihry, většinou s někým, protože minihry podle mě jsou nejlepší, když je točíte s někým. Ale já jsem zase úplně v koncích jsem, nevím jak dál. Takže nemůžu kecat a musím přemýšlet, což není úplně super. Já, tak tam asi ne. A asi jsem smysl tam, bych si tipnul, jako, by the way. Ale ako? Tuto na to počkej, tady máme tohle. Uhni. Ne, dobře. Ako? Ach jo. Tuto? Jasně, já jsem neměl tady si skočit dolů. Ale podle mě jsem měl jít takhle. Hop, hop. Jasně, to nevadí. Oh, dobrý. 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 Ty, on to nějak jde. Parkour, ty, já a parkour, to bych nikdy neřekl. Ale jako rozhodně určitě bych spíš řekl já a parkour, než já a mody. Takže, když už jdu ten kit, který teda poslední dobou mě nějak moc extrémně nebaví, jo, to se musím přiznat, ale doufám, že ještě pár videí vyjde, než to úplně ukončím, z toho důvodu, že mě to nebaví, nebo že by mě to, že to ragím, nebo tak něco, ale zatím ne. Já jdu nahoru, třeba tady bude, třeba jdu správně a nebudu se muset vracet. Jo, a on jde za mnou! Kluci, jaj! Jo, aha. Kde jsem? Wow, mám štěstí. Fu, už jsem myslel, že budu někde daleko. Fuck. Ok, nevadí, stává se i lepším lidem. Ale tohle už se stává jenom idiotům, jako jsem já. Sakra. Dobře. Tak. Vezu sem. A tady jsou tady ty potvory, takže skočím sem a se skočím tady. A? Co jsem si pomohl? Kam se mám sakra dostat? Čekám, kdy na ně narazím, na ty skeletony. Hele, nějaký dveře, já vůbec nevím, jak jsem... Jak to, že jsem... No, nevadí, dobře. Prošli jsme to, proč ne? Absolutně nevím, jak jsem to udělal, ale dostal jsem se asi pravděpodobně dál, což je dobrý znamení. Tak. Wow. Pěkný. Takže, abych to dopověděl. Chtěl bych občas natočit nějakou tu minihru, ne, že bych to... Ach, sakra. Že bych z toho chtěl dělat nějakou sérii, to zase jako ne. Hele, tamhle je ten... Je tady to. Ne, že bych to chtěl dělat sérii, to ne, ale chtěl bych občas, nebo čas od času natočit nějakou tu minihru, protože myslím, že by to mohlo být docela dobrý. A občas natočit nějakou tu jinou hru, ale vím, že na mém... No, jsem retardovaný. Vím, že na mém kanále prostě není, nejsou jiný hry než Minecraft tolik oblíbený, proto bych chtěl točit nebo víc variant... Ach bože, to už je retardace. Víc variant z Minecraftu. Třeba Vitrol. Pak právě třeba ty minihry. Tak ale... Jako to nejnormální. A třeba takovýhle mapky, proč ne, že? Tak ale... No, spíš je skakat dolů? Spíš nahoru, ne, ty. A nebo nemám skočit někam jinam? Jo, aha.
Pěkný. Moc pěkně. Moc pěkně, Vojta si... Vojta nás kvůli, ty jsi to zase vykombil. Hop. Tak. Tady teda vylezu. Tady nebudu skákat, ale zkusím se chytnout tady. No comment, no comment, já vím, že jsem retardovaný, ale prostě to jsem celý já. Tak, tady vylezu. Tady, kdybych vyskočil, tak to si sakra pomůžu, to se nikam nedostanu. Takže podle mě se musím dostat sem, a to nejde. To nejde. Tak co myslíte, že dneska jsme to skončili právě tady na tom místě? No, ještě... Jsou nějaký brutální lagy. Ještě bych to zkusil. Ne, já na to nemám. Já mám strašně moc děkuju za zlomit tohoto video. A pokud se video líbilo, už mám asi plný disk, nebo co se děje. Můžete dát samozřejmě like, palec nahoru a takovéhle věci. Můžete zanechat nějaký komentář, pokud máte nějaké otázky, že já zmelu hovadiny. Všechny kontakty na mě najdete v popisku videa, odkaz na stažení hry nebo mapy a resource packu najdete taky v popisku videa a pokud mě máte rádi a líbilo se vám tady ta mapa nebo líbila se vám tady ta mapa, tak dáte palec nahoru a necháte tady odběr a budete mě sledovat další 25 let budoucích. Ne těch minulých, ale těch budoucích. Jo, takže tohle je všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí videa a mám nějaký extrémní lagy, už mám plný hard disk asi. Takže já vám děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u možná dalšího partu tady na Edgecraft. Díky moc a čau čau.